Tak a je tady zase Bandit 600S. Minulej jsem najel nějakých 60 km, jen jsem si ho tak zlehka ošahával a zjišťoval, jak to tam je s těma kvaltama, ale tentokrát už to bude více podobné výletu, protože už trošku podle ručiček poznám, jaký kvalt tam mám a jsem si celkově takový jistější. Takže jdeme na to a samozřejmě opět po známých cestách, které mám nějakým způsobem najete. A kamže jsme to s banditem vyrazili? No, tentokrát to už bude trošku takový výhled. A je to na Vysáláje, kde jsou dlouhé rovinky, ale taky pár pěkných zatáček, kterých to samozřejmě nebudu přehánět, ale na těch rovinkách, tam přece jen jsem tam za to vemu. A mám docela štěstí. Nikdo mě nebrzí, nikdo mi nediktuje rychlost, tak se musím sám omezit jenom v místech, kde můžu očekávat nějaký zvýšený pohyb lidí, psů, no a samozřejmě cyklistů. Tak mi za chvíli dlouhé rovinky skončí. Ale jelikož už nemusím tolik myslet na to, jakou tam mám rychlost, tak si to mnohem víc užívám a vychutnávám si nastupující podzim, který už začíná barvit stromy do různých barev. A taky dojíždím za chvíli první auto, které mi naštěstí po chvíli zase uhne. Jenže svobodná jízda nemá příliš dlouhého trvání, protože přede mnou další auto. No a navíc si vzpomínám, že tady v té horní části ta cesta přece jen ztratila trochu svou kvalitu. A i těch turistů s přibývající nadmořskou výškou začíná tak nějak přibývat. Auto přede mnou jede docela pěkně, asi někdo místní, ale přesto začínám přemýšlet, na kterém místě by ho mohl předjet. Ale v rozletu mi za chvíli zastaví díry na silnici, no a díky bohu, jsou obstříkány sprejem, takže místo nějakého předjíždění začínám hledat vhodnou stopu
a sem tam musím provést nějaký malý uhybný manévr. Kvalita asfaltu, když skončí díry, je přece jenom o poznání horší, takže se přehodím do kochacího módu a klidně to za tím autem vydržím až nahoru. Hele, stará vejda. No, nicméně tento veterán, myslím, je tady plní určitě neocenitelné služby. Jsem tam kolem mě profičí nějaký motorkář, ale já po malé pauze se připravuju na sjezd dolů do údolí. No a teďka uvidíte poloměr otáčení s banditem. A řekl bych, že není nijak horší, než by to bylo třeba na javě. A málem jsem si zapomněl zapnout světla. No, pořád si ještě musím zvykat na nějaké ty odlišnosti u 20 let starého stroje. Cestou dolů zjišťuju, že už nějak nemusím myslet na to, co na té motorce mám dělat, a začínám se kochat okolní přírodou, krásnými kopečky. Takže to je dobré znamení. Už si na sebe pomalu zvykáme. Když se přede mnou objeví pomalu jedoucí auto, tak jen tak zlehka hrábu po plynu a bandit na čtvrku během pár okamžiků auto předjíždí. No a zase se můžeme kochat. Jednak jízdou, jednak krásnými výhledy do přírody, no a taky nasávám tu vůni podzimního lesa. Proti mě míří dávy veletníků, kteří si jdou taky užít krásného podzimu, ale přede mnou cesta volná, prázdná, diktuju si tempo, to prostě paráda. Tak tohle už tady jednou bylo. Auto proti mě, červené auto přede mnou, že by nějaké déjà vu. Just
že po chvíli opět dojíždím nějaké auto. Ale tenhle střelec, ten se s tím vůbec nepáře. Však posuďte sami. A ani průjezd obci ho nespomalí. Za to mě jo, jen ať si jede. Na té práci se spojkoval s plynem, tak tam ještě budu muset zapracovat. A vida, byl jsem toho střelce. No, pořád to docela pěkně pálí. A tady na světlech si dovolím takovou tu klasickou motorkářskou prasárničku. Když jsem se nechal strhnout trošičku kolegou, který jede s Baťuškem, a vydal jsem se za ním, ale po chvíli si to zase myslím, jen ať si jede, já s tím ještě tak dobře neumím. A opatrnosti, to není nikdy dost. Když tam nejsou cyklisti, tak se vám za chvíli objeví voda. No, a tak najet na suchý asfalt, pěkně osušit pneumatiky, protože nás čeká jedna zrádná vracečka, kde už jsem viděl nejednoho motorkáře, že má docela problém. Tak naštěstí tu není ani naplavený štěrk, ani hlína z pole. Tak na rovince pouštím na chvíli řídítka a zkouším, jestli nemá bandita tendenci na některou stranu trošku natáčet. Na závěr si dáme můj oblíbený úsek, kde ta horní část je v pěkném novém asfaltu, takže je to radost se tam proladit.
rozletu mě však zastaví chodci, které předjíždí bambelistka, no a v protisměru dva motorkáři, takže raději zastavím a počkám, až tam budu mít trochu prostoru. Nicméně bandit, ten si s tím kopečkem hravě poradil. No a přede mnou si za chvíli otevřou krásné panoramata. Hezky, tenhle pohled opravdu milují. Takže tady už žádná rychlá jízda. Je třeba si to náležitě vychutnat. A navíc, jak už to bývá, hemží se to tady lidma. A dokonce tady vpravo se dělají umělecké fotografie. No, to je tady docela časté. Fotí se tu svatby, ten obrys Lysé hory, fotografie prostě láká. A to bude z dnešního výletu všechno. Příště opět s banditou navštívíme třeba dálnici. No a možná, že i kousek německé dálnice. Tak se mějte krásně a na viděnou.